Tak přátelé, já vás zdravím z německé strany Bavorské Rudy. A v podstatě přijeli jsme se podívat, jak tady hned za hranicema mají nabíjecí pointy. A přitom vám ještě ukážu, co se děje teď za situaci kvůli těm přistěhovalcům, kteří se sem táhnou z jihu. Takže vy se na to podíváte, tady je příjezd z české strany, my jsme v Německu, tamhle to už je český obchodák, free shop. Vy přijíždíte, tady musíte jet s 10-kilometrovou rychlostí, aby si vás celníci zkontrolovali jenom pohledem. Přijíždíte a pak se buď dáváte dál na Velký Javor, kde jsou sjezdovky a všechny tyhle ty věci. To je tady už potom kousek, kdyby nebyla mlha, tak vlastně Velký Javor vidíme tadyhle, jo. No a tady se můžete podívat, že mají posázeno solárama střechy, hned přijedete k ním a hned jsou všude plné střechy solárních panelů. Tadyhle vlastně taky tenhle ten, to je vlastně prodej elektra, hned za hranicema a má to tady posázený, má tady sklady. No a my se koukneme, vy když pojedete dál kousíček, tak tady odbočíte, tadyhle na to parkoviště, a my už stojíme tadyhle s Outlandříkem, protože tady už jsou nabíjecí pointy. Tesla má nabíjecí point, budete muset jet ještě až tady na most, přejedete most a vracíte se zpátky a tamhle ta chaloupka má přímo teslácký point, je to jako domácí teslácký point, takže je to asi podle mě pro ubytovaný, nevadí. Takže tady se můžete podívat, jak daleko je Plzeň. Deggendorf je těch 60, jak jsme jeli, přiváželi toho Outlandera, Cvízl 15 a mají tady i národní park nějaký a tak dál a tak dál. Takže je to dneska pěkně namrzlý. Je to dneska pěkně namrzlý, takže je třeba jezdit opatrně, ale kdo takhle přijede na Rudu, tak většinou jedou na lyže tadyhle tím směrem a jedou na ten Javor, protože tam jsou sedačkové lanovky, je tam sánkovací trať, asi 5-kilometrová a další věci. Takže tady, když napíchnete na nabíječku, tak možná, že tenhle autobus pojede nahoru na ten Javor. Uvidíme. Třeba se toho dočkáme při tom videu. A že byste si tady mohli zapíchnout auto a nabíjet. Jedno z dalších videí uděláme právě na tom Javoře, protože mám pak na tom Javoru, protože mám takový pocit, že tam udělali taky nabíjecí pointy, tak aby se dalo nabíjet, i když lyžujete. Tadyhle už máte vlastně ty tyče hraničních přechodů, vidíte jedna tyč, tadyhle je druhá tyč a při nich teče řeka Řezná z Jezerní hory a tak dál a tady už se jmenuje myslím, že Bílej Regen, nebo tak se jmenuje. Ale co je zajímavé, to tu nebylo. Přibyla tady nabíječka od Meru a Menekesovka a dvoj Menekesovka. Takže vidíte, Němci už pochopili šetrnost nabíjení baterií a tak se pustili prostě do procesu, že budou dělat tyhle ty stojany. To je takový stojan, který si můžete i domů objednat a postaví vám ho, to dělají i u nás v Čechách. Mám takový pocit, že jo, 22 kW každá má. To je to, co vlastně doma chci. Potom, až přijdete ke mně domů, tak už si myslím, že to tam bude. K té 50 střeše dvě nabíječky 22 kW. No a tady už máte pořádnou merku, pořádnou nabíječku, která je samozřejmě i na ČADEMO, že jo. Tadyhle je CCSka, 50. A tadyhle by to měla být ČADEMOvka, je to ČADEMOvka, jo? Takže my si zkusíme oskoušet porty, jestli to půjde. Zajeli jsme dobře. Tak. A vypadá to ale, že je tu napsaný error. Takže jo, že teď se dá nabíjet 39 kW. Takže asi by to šlo nabíjet. Zkusíme schválně nic na tom. Já si pamatuju, že už jsem tu byl před 2 nebo 3 rokama, už je to tady dlouho ta nabíječka.
A přátelé, nenabíjelo mi to tady. Ale je pravda, že proč oni sem dali ty dvě menekesovky, protože tahle ta nabíječka nedisponuje vůbec tím pomalým nabíjením. Jo? Takže to je vlastně jedna z dalších věcí. A že to tady je buď aplikace nebo SMSka přes mobil, ale není tady, že by se dalo kartou. Takže kartou tady úplně nenabíjete, ale já si myslím, no tady je taky QR kód. Jo, takže stáhnout si aplikaci, já si to nebudu stahovat, nebudu tady s tím blbnout, ale takovým nějakým způsobem jste vlastně schopný si úplně krásně nabít autíčko i v Německu. Možná by to bylo zajímavý zjistit, a já si myslím, že tady už budou jakoby na půl euro a na 0,6 euro určitě. No a přátelé, to už je 12, 13, 14 korun. Takže 14 korun, přátelé, takže to už nevím, jestli je lepší do Outlandera, nacpat benzín, anebo ho nabít, jo? To už musíte zase zvážit vy, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Proto už to konečně vláda pochopila a začala nám taky dávat od března, že budeme muset platit aspoň nějakou dálniční známku, protože ten hybrid úplně ekologický není, že jo? Co si budeme říkat? Oni tohleto měřej v poměru, že na 100 kilometrů, první měří prvních 100 kilometrů. To je úplná hloupost, že jo? Že prvních 100 kilometrů to auto udělá 50 CO a míň, jo? To jsou úplný kraviny. Protože za mě by to mělo být tak, tedy, že každý auto dneska má dojezd 500 kiláků, jo? Tak bych to řadil, že dobře, když to auto do 50 gramů CO, do 500 kilometrů bude mít 50 gramů CO, tak je to v pořádku. No a to už by se dávno tyhle ty hybridy nechytaly. To už by se... Teď už by se... Tenhle ten můj by se ještě chytal. Ale ty, co jsou... Nikolko, vytoč si to, nebo tě bude zima. Vytoč si to. Vytoč to nahoru. Jsi si vzal šepici? Ale počítejte s tím. A tím by se právě rozdělilo teda to, že vlastně ten elektromobil 500 kiláků dojede. Tak bez čokolády, jo? Když neposloucháme, tak bez čokolády. Nedá se nic dělat. Takhle jsem to měl já, když jsem byl malej. Nezavřeš to, nebude čokoláda. Nazdar. Takže tímhletím způsobem vlastně jsme schopni potom to měřit normálně, rozumně, logicky. Navíc těch elektromobilů přibývá, já si myslím, že už ty výhody, že to vlastně nemá vůbec jakoby smysl dráždit ty benzíňáky a nafťáky, co jezdějí. Nechat to bejt, prostě je to auto, někde se ta elektrika taky musí brát. Zvýhodnění máme to, že jestli máte doma střechu, tak máte doma střechu prostě, tak si to s tou střechou nabijete. No a jestli doma střechu nebáte, no tak si plaťte elektriku, tankujte si a plaťte normálně dálniční známku, plaťte normálně to, proč by jako měl být zvýhodněný elektromobil z mýho pohledu jako dálniční známka nebo tyhle ty věci, to jsou úplný hlouposti. To jakoby u nás na to narazili, že jo, jako v Německu všude si lidi na to skočili a jezdili, až když jim natahali auta a dali jim dotace, tak teď jim to skrouhnou. To je daleko horší, než když těm lidem vůbec nic neslíbíte. A oni ze začátku koupil si elektromobil, no tak platil za nafťáka, tak platí za elektro taky dálniční známku, anebo dáň, anebo další věci. Nevím, proč by se to mělo zvýhodňovat. To jsou vždycky takový kšefty, že ti lidi jako nalákají, lidi jsou šťastní, je to zbytečný papírování, vymýšlení SPZ-ek, kravin. Úplně nehoráznejch, prostě to je můj názor, prostě jestli si chci koupit SVZ-ku, která se mně líbí, tak si ji koupím na přání, zaplatím za ní prachy, ručím si za ní, ale jako nějaký L na elektromobilu, nebo tak k čemu jim to je, stejně těm policajtům je to úplně jedno, jestli máš L nebo nemáš, stejně tě zastaví na té dálnici a budou zjišťovat, jestli máš zaplacenou dálniční známku nebo nemáš. Takže vidíte, že je to úplně zbytečný teď jakoby čísla L a všechny ty věci. Myslím si, že co měli dodržet, to, co Unie vymyslela,
představila pěkně a co dodržujou v Maďarsku, Slováci to mají, myslím ještě někdo, že je tam to, teď jsme vlastně to měli i v tom Salzburku, v tom Rakousku, že to zelený podsvít, že to zelený, to dobře, je to elektromobil, super, tak ať má zelený podklad, to je jediný, ale to SPZ-ku, to číslo může mít pořád sériově stejný, jako mají ostatní dýzláci a naftáci. To je můj názor, přátelé, zatím si stojím a myslím si, že takovýhle výhody, kdy potom po konci té výhody naserete spoustu lidí, je úplná zbytečnost. To je můj názor. Je to prostě taková blbost. Jo? Takže přátelé, podíváme se, ještě tadyhle má soláry, vidíte, jak se snaží každý to místečko prostě přikurtovat nějaký solár. Takže to sem, když přifrčíte a půjdete tady na procházku, tady jsou nádherné procházky, tadyhle nahoru na česko-německé hranici vyjdete na Ostrý, vyjdete na Jezerní horu, opravdu krásně, tak tady když si zapíchnete autíčko, budete si ho nabíjet, tak teď jde o to, jestli se nevyplatí si ho napíchnout na naší straně, že tam ještě třeba budeme do 10 korun, ale tady už samozřejmě ta elektrika bude třeba o 2-3 koruny dražší. Tamhle máte nádraží, vlastně si pamatujete, tady bylo moje vybombardovaný nádraží celý tímhletím směrem, aby se prostě nedalo, tady byla ta železná opona a aby se nedalo tady projet vlakem, kdyby někdo nahoru chtěl rozjet mašinu a emigrovat tím, že by projel vlakem na druhou stranu, tak to tady normálně vytrhali ty koleje, tak aby vůbec ty koleje neexistovaly, kdyby to někdo zkusil, tak aby s tou lokomotivou vykolejil a spadnul, jo, takže jenom takhle, jako abyste věděli, no. A tady už jste v Německu a tady už jste společně, tady když přijedete Německo, tak už jste až nahoře u Hamburku. Tam se taky těším, tam se taky podíváme s videama. Takže přátelé, já se vás stále už stojí policajti, oni to mají tak, že oni v těch buďkách moc nejsou, ale oni třeba objíždějí, postávají a tamhle je vidím stát. Tak se pokusíme natočit, vidíte, autobus akorát jede. A má zrovna dost blbě ten displej, ale nevypadá to, že jede nahoru na to. Takže tady byste si asi nenabili, kdybyste chtěli jet do toho nahoru na Javor a zaližovat si. Tak kdybyste tu chtěli zapíchnout auto, tak tady byste si ani asi nenabili. No a my vás teda zvedeme s Nikolkou na... Ty jsi mačkal na něco tady v autě? Ano? Budeme hrát na kytaru za chvilku, já je jenom teďko vezmu krásně, projedeme přes hranici a zastavíme se na české straně a ty už chceš hrát? Tady to malinko skočí, když byste sem náhodou, přátelé, jeli. Už máš hlad? Tak si dáme ňamňinku, to vůbec není problém. Jedem teda na pumpu. A ty si nemůžeš sundávat čepku, když takhle mrzne venku. Venku je minus 6 a ty si sundáš čepici jako hoříšek. Takže tady máte správně jet s 10-kilometrovou rychlostí, přátelé, aby oni si vás zkontrolovali křichtík a SPZ-ku, nebo já nevím, po čem jdou. Možná, že tady mají snímací kamery, nevypadá to. Zatím, že to jenom tady připravujou, ale stále tu už ukazovali. Ono je to takový jakoby odstrašující případ, taková ta věc toho, aby si ty s těma AVMa a s tranzitama, co převážejí ty lidi, tak aby si řekli, aha, tak tady to už taky nemůžeme převážet. No a teď pomálu, přátelé, teď přejíždíme řeku Řeznou, no a tady už se dostáváme a už jsme v České republice. Takže vítejte v České republice, to už si pamatujete, jak jsme přiváželi Outlandera. No a my teď jedeme, přátelé, na nabíječku, nejbližší nabíječku na české straně, která si myslím bude levnější. A Plzeň 80 a Železná Ruda 2, jo? Tak. Tady ve free shopu si můžete nakoupit levnější chlast a všechny tyhle věci. No a samozřejmě, tak jako to je při těch hranicích, tak všude jsou ty Vietnamci. Z německých stran, na německou stranu je ani nepustili. A tady jsou prostě ty jejich panduláci a ty jejich baňky. Tady má docela pěknou keramiku Adler.
Ten tady má zajímavou keramiku, takže to je pěkný, tam si docela vyberete i do zahrady, ale jinak tady jsou samý tyhle ty ptačí hnízda a všechny tyhle ty blbiny tady prodávají. No a pak, co tady ještě je? Je tady benzína, je tady lékárna a je tady hlavně kasino, jo, prosím vás. Takže Němci samozřejmě nějakým způsobem si sem jezdí hrát kasína, no a je tady samozřejmě i bordely jsou tady, takže je tady spoustu věcí, takže kdybyste si chtěli dojet do bordelu, tak si můžete nechat napíchnout nabíječku a vy si taky můžete napíchnout svoji nabíječku a nabíjíte prostě, jo? No a vidíš to, ty si stáhneš okýnko a už ten mráz tě polapil, viď? Bože, žehnej toto. Takže přátelé, jedeme a táhneme se s Alžbětinávami, ještě ukážu, kde byla, možná jestli to někteří pamatujete, kdo jste tady sloužili, kde byla závora, kam už se nedalo přejet. Protože oni si vždycky, jakoby totalita, komunisti si vždycky udělali závodu předem, že jo, aby jste měli kontroly. Tady byla docela u Larvů dobrá restaurace, tady se dobře najíte, kdybyste se někde jeli, tak tady je ta žlutý, to je dobrá. A tady za tím rohem, tady za tou otáčkou, přátelé, jak je cedule Alžbětín, tady ten pravej dům měli celňáci a tady byla závora. Tady teď, jak je ta cedule Alžbětín, aby nebylo vidět ani do Německa. A tady vás rovnou zastavili, a když jste neměli papíry, protože já jsem tu měl strejdu, to kasino, tak tam na druhé straně jsem měl strejdu, ten tady tahal na čáře s traktorem, tahal dříví. Tak když jsme sem za ním chtěli za totality jet, tak jsme museli mít v Klatovech oštemplovaný papíry, že je to můj strejda a taťkovo bratr a že jedeme ten a ten den na tolik a tolik hodin na návštěvu k tomu svýmu strejdovi. Jo? A když jsme měli tyhle ty papíry štemply, tak teprve nás pustili přes tuhle závoru, nás pustili sem, teda do toho prostoru mezi hranice, mezi tu řeku, jak jsme tam viděli. Já si jako kluk pamatuju, že tam, a vůbec mi to nenapadlo, někdy v těch letech, já nevím, kolik by bylo, 9 let, já jsem si tam zlomil klíční kost, když jsme sáďovali u strejdy spod té silnice jako k baráku a já jsem si převrátil sánky a zlomil jsem si klíční kost, to si pamatuju. Tak si pamatuju do dneska, jak jsme sáňovali, tak tam po té silnici pořád pochodovali dva vojáci proti sobě samopaly. A mě vůbec nenapadlo se zeptat, co tam ty lidi dělají a proč tam jsou takový velký železný vrata. No a dneska mi to, nebo dneska, samozřejmě pak mi to všechno došlo. Takže moc se nikde o tom nebavilo a tak dál. Všichni raději mlčeli, aby nebylo zlé, protože ten komunismus byl takový trošičku vychytaný a zákeřný. Ono dneska je to taky vychytaný a zákeřný trošku v jiný podobě. Dneska vám umožní veškerou svobodu, ale oberou vás na účtech a na těch jiných věcech v denních poplacích. Takže ono svým způsobem, jestli si myslíte, že teď jsme ve svobodné zemi, tak se asi hodně mýlíte, protože to tak prostě, přátelé, není a nezlobte se na mě. Ano, svobodní jsme jakoby v těchto věcech, ale všimněte si stavební úřad a auta a všechno, nemůžete si dovolit úplně všechno, co byste si jako svobodný chtěli, nebo tam jde o to, jak si kdo vykládá tu svobodu. No a tady máme tu naši slavnou, ono už je to Orlen, takže Poláci koupili i tady. Poláci to dělají dobře, přátelé, Poláci budou hodně vysoko se svojí ekonomikou. Poláci to vzali za dobrý konec, jak se říká. Protože tam asi nejsou ve vládě lidi, kteří závidí těm, kteří si v tom státě podnikají. Jo? U nás je to naopak. U nás je to, že z Unie přijde nějaký befel od do a u nás se řekne, že to musí být to nejvyšší, aby jsme tady ty český lidi dachmali a nadává se jako na Unii a říká se, jo, jo, ta Unie, to je lumpárna, oni nás chtějí zničit, ale vlastně ty zákony, vejšku těch zákonů, nebo těch daní, nebo toho všeho, vymýšlejí naše lidi, jinak, jako když to vezmu, tak jak to, co mi říkají na lehátku, občas ty lidi, co přijedou z vlády, tak řeknou, Jindřichu, to tak není. My máme třeba možnost dát daň od 2 do 12%,
Unie to takhle schválí a třeba v Polsku se udělá 3, no ale u nás v Čechách se udělá 11. Takže dávejte pozor na to, přátelé, na co nadáváte, protože možná bychom se divili, co s námi, Nikolko, celý oblíc, jak jsi byl, jo? Co s námi dělají ty, který nám vládnou, protože oni vlastně nechtějí, aby jsme my tady byli bohatí. Oni chtějí z těch svých platů, co berou z Unie a ve vládě, tak chtějí být jako perfektní, jedou sem po to narodu si zaližovat a chtějí mít furt navíc a chtějí spíš, aby my jsme tady byli chudáci. To je můj názor, ale možná, že se mýlím a jsem pašák a nerozumím tomu a tak dál, ale naše ekonomika nejde nahoru, přátelé, naše ekonomika nejde nahoru. No nic, necháme to být, já nechci být žádný politik, tenhle ten kanál není o politice, tenhle kanál je o pyramidách, o energii, o Orlenu, no o Orlenu ne. A my se teda jdeme, přátelé, podívat, jak to vypadá, když si chceme nabít náš elektromobil. Konečně se tady, doufám, nabijeme a vyzkoušíme všechny ty nádhernosti, které tady jsou. Dneska, kdybychom jeli s peletkama, kdybychom jeli s autem a s peletkama a jeli bychom přes Rudu, tak si myslím, že bychom to tu skrouhli. To auto se dá vlastně, jako vy přijedete tamhle odsáď a auto se dá jakoby zlomit a zase auto by bylo tady a podval tady, jo. A dalo by se to, že bych ten kabel natáhl poměrně, ten kabel je dost velký na to, aby jsme byli schopni to nabít. Nikolko, ty tam máš na té straně kabel? Zavři to teda a pojď napíchnout autíčko, jo? Tak, vzali jsme i kytaru, protože Nikolka chce hrát na kytaru, než budeme nabíjet. Takže pojď odevřít v autíčku. Než budeme nabíjet, tak si můžete zkrášlit tu cestu, jak budete vy potřebovat. Buď je to, mačká se jenom na ten další deklík. Tak, teď si vem tuhletu Yazakinu, ukažím na kameru, ano, ukažím ten sosáček, tak to je Yazaki, to je typ číslo 1, odevři si to, tak, ono se to ovírá samo, to stačí jenom vycvaknout, jo, odcvaknout pojistku, tak, Nikolka nám to zapojí, přátelé, pořádně, zaber, tak, a vem si druhý konec, perfektní, tady máš druhý konec, a dej ho tam do toho fialového, jo? Dej ho do toho fialového, já pohledám. Čip. Takže jsem ho vzal. Musel jsem ho vzít, jinak bychom nemohli jet. Já jsem si ty čipy, přátelé, dal. Jestli jste si všimli, tak je mám u těch klíčů. U těch klíčů od auta. No a my si teďko, Nikolka už to loví. Už to hledá. Podaří se ti to? To není ta natáčecí, to můžeš rovnou dát rovně. Vidíš to tam? Ta není ta natáčecí, to máš takhle, dobře? Ano, menekeska. A rovně ještě jdej, víc rovněj. Takhle. A nadzvedni, nahoru. Tak, přesně. Ale je to vysoko, viď? Já nevím, oni to nabíječky neudělali pro děti. Takže co kdyby si přijel s autíčkem nabít, viď? Nějakým elektrickým, tak to vlastně by měli ten druhý menekes dělat pro děti, jako se dělají by se měli dělat záchody, pisoáry by se taky měli dělat pro děti, přátelé, nebo myslíte, že ne? Takže to už jsme zase zahloubali do dalšího tématu, to se mi vůbec nechce. Takže dali jsme ověřování, nabíjení povoleno, příprava nabíjení a počkej, já jenom už jim ukážu, jak už to běží. Takže přátelé, myslím si, že je daleko lepší si nabít tady. Možná, já nevím, kolik je 6, o 7 korun, já to nesleduju, ale kdybych to sledoval, tak by mi od Eonu nechodily velký pokuty, to vám taky udělám video. Za 4,80 jsem dostal velikou pokutu za to, že jsem si nevšiml, že mi přišel mail. Jak takhle s váma zkouším nabíjet, tak mi Eon poslal nějaký mail, že jsem nabíjel za 4,80. No a co myslíte? Je to 2 měsíce, tak já vám ukážu tu pokutu, ukážu vám ten papír doma, jak to vypadá. Takže teď už nabíjíme, podíváme se, jestli nám to opravdu nabíjí a budeme mít z toho radost. No. To je celá ta věc s elektromobilama,
že ano, nenabíjí nám to, protože máme asi zapnutý auto, tak to zkusíme vypnout, už to zacvakalo, ale my potřebujeme, my bychom chtěli, aby nám to nabíjelo a ještě jsme mohli topit. Tak to nevím, jestli to dokážeme, ale zase teď nám to, jo, teď už je to ono. Tak po třetí zmáčknutí u Outlandera znamená, že nabíjí a zároveň topí. Tak to je dobře. Jo, on tu má více těch poloh, takže bychom chtěli, aby jsme mohli vevnitř hrát na kytaru, když už jsme si teda chtěli zkrátit tu chvíli s kytarou, přátelé. Tak vevnitř budeme hrát na kytaru. No a autíčko se nám zatím bude skvěle nabíjet. Jo? To je rozumný, ne? Takže Nikolko, jdeme na tu kytaru, nebo půjdeme nejdřív pro tu čokoládu? Nejdřív pro tu čokoládu. Tak jo, přátelé, takže z Orlena, nebo z benzíny, nebo já nevím, jak tomu mám říkat, pro televizi NLE, Jindřich a Nikola, ještě si podívejte na ty ceny, už to zase stoupá. Lyžaři přijíždějí, tak už to stoupá. Pro televizi NLE, Jindřich a Nikola, Čumáčkovci, ahoj!